Dobrý den, jmenuji se Radek Novotný, jsem autor projektu Pravda o vodě a současně spoluzakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Cílem toho fondu je vrátit hospodaření a správu vody do rukou měst a obcí a zastavit systém, kdy na vodě vydělávají na soukromé subjekty. Jsme toho názoru, že voda jako strategická surovina má být spravována jako veřejná služba a ne jako zdroj dolování zisku soukromých firem. Pravda o vodě ruší absurdní systém, který říká: občane, pij, neptej se co, plať, neptej se kolik a komu, přichází sucho, zaplať, přichází povodeň, zaplať. Nadační fond Pravda o vodě je projekt koncipovaný formou datové žurnalistiky a investigativní žurnalistiky, postavený na tom, že poskytuje informace, které jsou pro všechny, které je používají, dostatečně silné na to, aby byli schopni ustát veškerou potřebnou argumentaci. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.